Nemoj full guys prašku! Tomáši? Ne, ty nejsi Tomáš. Stoupi. Já od někam na menta. Chceš ještě něco říct před začátkem, než to jdu uvítat? Já jsem Sebík. Tak jo. Proč se jmenuješ i tady Nova Sjeborec? Protože Fall Guys běží přes Epic Games. Živi na mě. Hola, hola, já jsem Vexen a já vás vítám. Proč držím ruce tušku? Já jsem Vexen a já vás vítám u tohle videa série Fall Guys. Dneska je tady se mnou můj kamarád, který se na ně povinn natočit. BMG Drive, ale nenatočil. Ano, měl se natočit, ale neudělal. Takže dejte like, odběr a pojďme na to, let's goodies. A Vex, co? Nebíječ, jsem těhotná. Já taky. Co je? Takže gay. No, já jsem gay. Takže já jsem se, že moje tři písmeno je ro, já nevím, proč jsem to myslel. Takže máme tady minihru, která se volá Party Promenády. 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 A tady to mi jde, teď to vždycky speedrunu, kámo. Já ti ukážu, jak se ta hra hraje, jo. Už mám pocit, že mám víc minů jak ty. Já mám žádné. Já jsem to ještě nedal min. Já jsem asi zapomněl, jak se Fall Guys ovládá. Oh no. VASD. Co to dělá? Mezerní. To mi nevychádza. Kámo, ale já to chci speedrunovat, takže nemůžete tam do mě, se vůbec tam do mě strčil. Pojď, jest, já spadu tý žlutý, ano. Taky se do ní spadnul, že jo? Aby si postoupil. Ne, ale já jsem hapal. Já jsem třetí. Hele. Počkej, ty už to jdu. Já jsem první. Ne. Kurň, ty jsi mě předběh. Ty mama, ne, jak jsi to udělal? Já nevím. Ještě běží. Ne, já to pokazím, kámo, já to failnu. Ne, mě se úplně kazí život před očima. Kámo, to nedám, já to nedám sebou. Dobrý, ale musel jsem to nějak čípnout. Ne, já jsem lama. Kámo, já to pokazím celý, já na to pokazím tý skvadě celý naši. A já nepokazím. Já jsem kvalnul. Ještě ne? A ty jsi to jedinej kvalnul. Kámo, jak to? To vystříhneme. To vystříhneme, nikdo jist nic netušit, jdeme od znova. Jdeme jiný, já jsem tady ten mod nechtěl, já jsem zapomněl, jak se měním mod. Já jsem si říkal, že jak to, že tam jsme čtyři. Že ses dostal přede mě, to totiž nebyl tým. My prostě jsme naučení Rekti Dvaryho, to je náš židot. Židot. Shit. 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 Potátus. Jestli to kvalneš, tak to tam bude, jestli to nekvalneš, tak to tam nebude. Dobrej, dobrej deal, feeluju to. Ty ale kam extrémně velkou hlavu a já přesto nic nevidím. Hej, my nehrajeme vlastně spolu, viď? To je prostě jakože furt každý sám za sebe. Mhm. Kama jsem tak dobrej. Kama jsme oba dva ticho, ne? Jak to oba dva potíme? Se mi jde, nebo se mi zatím povedlo dát všechno na první pokus? Kama jsi taky povedlo všechno dát na první pokus. Nice. Kamo, ne, počkej mě, prosím. Já hapala. Ty zapala? Já hapala. Kamo, nice, kamo, mě se daří. Extrémně dobře se mi daří. Brácho. Jsem tak dobrý. A kámo mě nějaký indický hacker prostě moji postavičku nějak neznámýho důvodu schazuje. Kámo, prostě, ta myška sama cuká. Ne, nebo mě cuká. Dám se srandu, ne? Jo, kámo, kválnul jsem to jako pátej. Legenda. Já vězím. Fast as fuck, boy. Já tě vězím. Já tě spektím. Sebí, kámo, ty máš, to máš nálo, to je jako rajče s hvězdičkama. No to je jablíčko. Je to jablíčko, promiň. Podobný, nevěď. Takže tady to tam bude, to je v klidu. To je to tam bude, takže teď už víme, že to jsem řekl, že to tam bude, takže výborně, všechno se. Takže teď, když se to střihneš, tak to bude extrémně divný, že se tam pak objevíš úplně na začátku zase jiný minihry, když ten začátek už začalo. Okay. A když seš v mém videu a budu editovat, tak musím ti to video pustit a jestli s tím souhlasíš, nebo nemusím. To jsi neměl říkat. Jo. Hej, umíš green screenem, protože oni jsou takový ty efekty, že třeba prostě kolem tebe prostě plujou otazníky a vykřičníky. A je to jako green screen a já s green screenem neumím. Umíš green screenem? Yeah. Ano, já vím, jak se to robí. Dej exit, Lexo. Proč? Ne, to byl joke, mám to nemašky. Já jsem chtěl zmáčknout. Kámo, ty žiješ, ne? Je to tak balnou vlastně, jo, sorry, nekřič nám. Jelvy ninja, para para para. Ne, Jelvy ninja, to je Fortnite streamera. Jo, jo, airtime, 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 tady tu minihru se ma nenávidí a já ji miluju, protože...
Já jsem se jeho kvalnul jako první. Hned pro ním job. Kámo, Vary říká, otázník, otázník. Kdo tady tu minihru vymyslel? Já? Ani jsem v poslední řadě, já obvykle bylo v poslední řadě. Protože, já jsem v poslední řadě. Protože ta hra z neznámého důvodu si myslí, že jsem dobrý. I did it, mám 1%. Fakt? Já 26. No, aha. A furt žiju. Bruh. Hele, a furt žiju. Hele, výborně. Já mám 93, ach jo, na první pokus to není špatný. Kámo, 97. Jo, a je to bounce, ne, je to bounce špatně, kámo, teď jsem to celý pokazil, tu hru. Kámo, ne, nebudu, ne, ale kámo, jsem mohl být první kvalnutej, ale já jsem vážně propad. Já jsem propad, protože ta plat, já mám 99 a to ještě pokazím. Prosím. Kvalnutej jsem easy. Ne. Jo, tohle. Já je tady to easy. Use shift to grab and move blocks. Ne, to si děláš srandu. Kámo, počkám, až to někdo udělá. Ahoj, sebo. A už jsem na druhém. Já taky. Už jsem na třetím. Ne, kámo, cápek. Já to uviděl, tak jsi tam jenom hapal. Kámo, ale zase, ale kámo, to p***, protože nějaký dvě k***, prostě mě tam, ne, já už ani neumím skákat. Ne, já to nedám, já jsem na tom druhým. Ale kámo, to ty cápci dělají, vy máte etální IQ, malýho dítěte. Ne, jo, ano, legenda. Tak si ne. Kámo, tady je hrozně moc lidí, já spadnu. Miluju. Kámo, to nedám ani jeden. Oni to pokazej. Samo mi to nedáme. Já si a cápek to začal odsunovat. Ne, tam musíš ještě dát vlastně ten shift. Já na to zapomněl. To kvalneš? No, ano, já už jsem tam. Kdo skvěl? Přežil? Ne! Prejže jo, to mi jde. Ale kámo, kdyby ses tam nepřipletli, tak to možná i tam. Ale chápeš, že ty to spechtíš? Ne. Dáme poslední hru. Ale co to je, kámo? Nikdo neslyšel, protože jsem spadl ze žít. Co to je? Jo, to je tohle, to jsem nikdy nehrál. A jej, padáme, sebo, padáme. Já ne. Já taky zatím ne. Sebo? Kámo, tak to nejde, když tam... Já furt žiju, já furt nespad. Já se taky... držím. Já jsem vystal za ten kolo, já jsem úplně, že mě, Nero. Já to hraju poprvé, ale mě chytá nějaký čapci. Jste teď zvůl jeden pokazil, kámo, nehorázně jsem to pokazil. Hoši, co jste to udělali? Hoši, mějte rozum. Já mám děti. Nema. Hoši, já mám děti. Nemůžu mě prosím přestat ty idioti chytat. Děkuju. Já je taky za nic nechytám, tak ať mě taky oni za nic nechytají. Ty je za nic nechytáš, jo se? Kámo, koukaj se, smíš se stanej. V jaký seš teď části? Seš přede mnou. Je všechno padá. Jo, tak seš u mě. Jo, to vím, to je blbý, no. Kámo, ale co jste s tou, plošinou dodělali? My jste úplně zničili. Dodělali. Tady nějaký cápek spadl přede mnou. Kámo, že pebra. A jutá. Kámo, jo. To kvalnu. Kámo, ať respektit, kámo, já jsem to teď dal. Jo, jsi takhle daleko a... Jo, aha. Já myslím, že jsi až tam ještě jako blíž. No, ne, to prostě... Když se stane tady, tak máš chuť něco rozbít. Protože já mám kámo úplně nejvíc low budget USB hub, tak kámo, jestli to všechno to odpovědělo, to je u tebe doma. No, tak jasně, taky low budget, tak ty už, kámo, to je hrozný. Kámo, no asi, to je hrozný, kámo. Já nechci, aby lidi byli low budget. Co nedáš, sebo? To nedáš. Tak to řekni. Hele, jste tam. Kusím. Vytvoř nějaký... Ne. Tak teď bude ten profi gameplay ode mě. Já si vytvořím od Vexinás v budoucnosti nějakou super hudbu. Nějakou speciální, jsem lusknul a určitě tady bude nějaká jiná hudba. Jo, no tak teď tady bude, no tak dobrý, tak pohoda. Kamo, tady furt strašně moc lidí, ale já mám výhodu, že já to mám ten RTM, já jsem ještě mastery. Mastery, no. Kamo, ne, co se stalo? Kamo, jo, ale mi se daří. Kamo, jak tam lítá? No, no tak extrémně se ti daří. Ne. Kámo, mně se nedaří. Můžu to někdo kvalnout? Já jsem master v týhle vnitř. Já jsem master brej. Ne, já to nedám, kafeš, nesměj se mi. Já jsem master tajíze. Ne, on si drží sakra. Ne, dobré, teď já pá. Ne. Ano, já mě, kámo, a mě zakřuplo. U pusy. Ne, proč to jim zprostě, já to jdu muset vypípávat. Já jsem the how to play navigate. Je hladíci. Pee pee dream.
Pipi Dream, Kinko, prosím, nechoď sem. Počkej chvilku, prosím, buď hodná, Krista. Bych si nechci kazit tvůj Pipi Dream. Ano. Já to zemrám. Ne. Kde to je? Ne, to je tohle, to je ta cestička, kámo. Jak to udělám já, samozřejmě já nechám ostatní projít a já půjdu za ostatníma. Mě jumperino. Já se bojím. Jumpni toho. Jump, hele, dobře. Uděláme si větší platformu, proč ne, na množení. Aha, tak třeba tak dobře. Aha. Takový hacker. Kámo, tak to bylo štěstí teď. Ne. Ne. You stupid. Kámo, ne, já už to nevím. Jak je ten týpek? Shit. Hardbust. To je to bude v pohodě. A dej tam pak hodinovou verzi Patama Tsongu. Kam? Tady na tu hru, prosím. To je mé jediné přání. Já jsem první. Já nejsem první. Já bych byl taky, když by mě tady kámo furt nějaký capci nešťuchal. No a tak tu třetí, jsem třetí. Proč ne? Mexiku? Ano. Víš, co jsi řekl? No, vím, co jsem řekl. A víš, co budeš pípat? Má v pr... Víš, co budeš znovu pípat? Má v pr... klíku. Já si říkám, že ty nebudeš pípat. To už nebudu pípat, já se radši nechám rád. Hele, to jako třetí dokončím. Ne, jako čtvrtý. Ne, ty nikam nejdeš. Zůstaň. Tak, já jsem to dal jako pátý, já jsem se ještě pohoršil. Počkej, já běžím na druhou stranu, co budu. Sebo, kámo, jiný štěstí, co to bylo, tak Sebo? Tak potřeb, co jdeš až? Ty kvůrdo, alieni, mám tě. Sebo, to nedělám. To bys to vymstí. Sebo. Už mrzlinka. To je svíčka. Ní? To je hezký. A mám tě. No, tak běží tak hodně pustit. To nedáš tě. Tak jo. Sebo, já jsem v druhý řadě, Sebo. To znamená EET. PTK. Kamo ne? Výborně, už to narovnala ta plošina. Já jsem matlák. Kolik máš procent? 36. Já 41, já to pekazím, kámo. Ne! 38. Dobrý. Ne, ale kamo, já to zase pokazím. Kamo, já si to kazím, kámo. Každou hru víc a víc. Ne, nekazím, dobrý. Je to v chillu. Není to v chillu. Kolik máš? Já 54, já to nedám. Ne, to zase spadne. Ale proč mám takovou smůlu? Já teď vypadnu, vole. Taková s***. Kamo, Sebo, já to nedá, ty jsi to dal? Ne, já měl 95! Já měl 73. Teď si tam hodíš. Budeme editovat. No nic, lidi, dejte like, odběr, pokud se vám video líbilo, Sebo, řekni ahoj. Jo.